Tady. Pojď. Hele. Koukni. Co to je? Domeček, že? No běž. Běž dovnitř. No běž. Ježiš, to je hezké. Ty máš takovej domeček. To budete brát k mořu? No. Slávku, to je pěkný. No to je senzační. Nekrásné. Je nekrásné, že Ilonko? Je tak krásné, že... Tam taky budeš potom ležet, Je že? krásný, že? Jej, tam bude Ilonka s Májou spát. A zavřít? Ne, teďka ne vlastně. Aha. No a tata bude spát v autě s mamou. No, Helonky. To je konec, fakt. Já se s vás zlázním. To zase. Teďka tady neřekne. Protože tam potom bude spát, se postaví tady někde za barák a bude tam spát ta Laura s tou No. Májou. Myslím, že to pěkně udělal. To je co? A pošleme tam za tebou Laurinku? No. To je dost veliký. To je super teda. Ustřihnu. Už hodně. Tak zavřít Ještě a spat. A kuk. Můžeš tady takhle nejdřív. Kuk. Aha. Aha. To je co? Tak